Rádio Zlín. Jak jsme slíbili, tak i tentokrát, netradičně, v podstatě v letních měsících, už ve středu ve 13 hodin máme první letošní, už dá se říct, hokejové hosty, protože už nám ta nová sezóna alespoň v rámci letní přípravy začala. A mě ctí tady teď ve studiu Rádia Zlín přivítat nejen hlavního trenéra týmu PSG Zlín, pana Rostislava Vlacha. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Ale i marketingového manažera týmu PSG Zlín Tomáše Melcera. Ahoj. Dobrý den, ahoj. Pánové přišli s dobrou náladou, opálení, spokojení, vysmátí. Co znamená pro vás ta letní příprava? Tak pro nás to znamená start do nové sezony. My letos samozřejmě jsme nějaké změny udělali v té přípravě. Ta příprava začala 2. května a letos se nezúčastníme soustředění v Turecku po, myslím, 5 letech, takže ta změna je v tom, že soustředění nebudeme absolvovat a místo toho budeme mít individuální trénink, znamená týdenní individuální trénink pro hráče. A ta příprava bude rozdělena na dva celky, to znamená první bude, nebo probíhá teďka 4 týdny, po té přestávce individuální bude probíhat další 4 týdny a letos půjdeme zase výjimečně dřív na let, to znamená 18. července bychom chtěli nastoupit na let. Vy tam máte i nového člověka, který by vám měl s tou letní přípravou pomáhat. Co je jeho hlavním úkolem? Tak využíváme trenéra, kondičního trenéra letos v rámci přípravy a který tu sezónu nebo tu předpřípravu modeluje tak, aby hráči byli lépe připraveni a samozřejmě chceme ten trénink zintenzivnit, to znamená kratší tréninky, ale samozřejmě větším tempu. Měla třeba nějaký podíl na tom rozhodování ve stylu změny té letní přípravy třeba i zisk titulu do Liberce, protože tam, co se dalo dočíst a zjistit, tak ta letní příprava nejen probíhala úplně v jiném duchu, než jak bylo zažito, ať už ty jízdy na kole a podobně. Tak oni to otočili a vypadá to, že ten princip, ten model toho byl úspěšný. No tak asi to jedna část toho úspěchu Liberce, samozřejmě potom ta druhá část se odehrála na ledě. Určitě nějaké zásahy jsme do toho udělali jsme nové věci. Některé věci jsme nechali, ale ta příprava se spíš liší v tom, že jsme chtěli, jak jsem si říkal, zintenzivnit ten trénink a dělat to v kratším intervalu. Tome, ty mě teď prozraď, co znamená letní příprava pro tebe jakožto marketingového manažera. Ty nemáš prázdniny, jo? Ne, my jsme se závěrem sezóny začali s přípravama na tu novou a obnova smluv, jednání s partnery, ale taky chystání akcí pro fanoušky, přičemž ta nejbližší bude setkání s fanoušky, můžeme to brát jako zakončení té předchozí sezóny, i když je to trošku později. Tohle setkání proběhne v pátek 10. června na zimním stadionu Ludka Čajky, kde bude téměř kompletní ten loňský tým. A zase dáme pivo, hráči se potkají s fanoušky, autogramiáda, připravený nějaký doprovodný program. Bude to přímo pod střechou, vlastně na ploše zimního stadionu Ludka Čajky. Takže to je taková nejbližší akce a samozřejmě těch akcí bude daleko víc. My se na ně podíváme dopodrobna ještě za okamžik, tak zůstaňte s námi.